Ahoj sportáci, dnes vám pomůžu s výběrem tréninkových pomůcek. Podíváme se na tréninkové pomůcky, které využijeme hlavně mimo led, a to střelecké desky, puky, míčky, plachty, branky, nahrávače, defender a trenažer bruslení. Začneme střeleckou deskou, která je ideální pro trénink střelby a stick handlingu. Zajímavá je především tím pro svoji životnost, že opravdu snese hodně, můžeme ji využít pro střelbu, pro trénink střelby na zahradě, že si ji takhle položíme, nebo kdekoliv jinde venku. Vybrali jsme ten nejmenší rozměr, rozlišujeme několik rozměrů. Tohle je menší, dobře skladovatelný, přenosný rozměr, můžeme ji takhle vzít i do ruky, takže v tom je další výhoda. Puky, míčky, za mě nejdůležitější tréninková pomůcka, která by neměla chybět ve výbavě každého malého hokejisty. Rozlišujeme několik druhů puků a míčků, takže kromě klasického hokejového černého, který jsem vynechal, máme puk na inline hokej, přesně na tuhle plochu. Pak máme hokejbalový míček, oranžový puk, který je těžší než černý puk, taky ideální pro stick handling a trénink střelby. Zlepší nám cit na hokejce. Dále máme woodball, ideální věc na trénink stick handlingu, ale viděl jsem, že i řada hráčů NHL při rozcvičce před zápasem zapojí tenhle malý woodball do své rozcvičky. A můj nejoblíbenější Green Biscuit, kdy rozlišujeme dva typy. Jeden tmavě zelený, který je na trénink střelby. Já jsem dneska vybral tenhle křiklavě zelený, který je ideální pro stick handling. Výrazný je v tom, že má klouzavou plochu a je ideální na trénink kdekoliv, i před barákem na asfaltu. Výborně se chová na jakékoliv ploše a ideální pro trénink stick handlingu, pro lepší cit na hokejce. Takže přesouváme se k brankám a k plachtám. Tady pozor, u branek rozlišujeme branky pro trénink střelby pukem, který mají označený heavy duty, nebo v popisku můžete najít, tahle branka je vlastně vhodná pro střelbu pukem. Dále rozlišujeme branky, které nejsou vhodné pro střelbu pukem, například pro střelbu hokejbalovým míčkem, inlineovým pukem. Je tam opravdu velký rozdíl v té stavbě, v té konstrukce, v tom materiálu. A pokud nejsou určeny pro střelbu tím pukem, tak se můžou hodně rychle rozbít. Dále, co rozlišujeme, tak jsou zase rozměry těch branek, od nejmenších po tu standardní s označením 72, je to standardní hokejová brána. S tím souvisí, pokud chceme tu střelbu pilovat opravdu důkladně a nemáme doma brankáře, tak nám pomůžou tyhle plachty, které nám vlastně můžou nahradit toho brankáře a zlepší nám tu přesnost té střelby, kde se snažíme trefovat tyhle otvory. Tady u téhle plachty je výhoda, že má i tuhle síť, kde když se dobře trefíme, tak ten puk tam přímo i zůstává. Zase rozlišujeme několik rozměrů. Stejně podle rozměru té branky máme i rozměry těch plachet, takže máme i menší plachty na menší brány. Takže další tréninkovou pomůckou jsou nahrávače. Zase rozlišujeme několik typů nahrávačů, které využijeme buď jenom na ledě nebo doma. Já jsem vybral tenhle standardní, jednak je výhodou jeho menší velikost, kterou můžeme lehce přenášet. Je to od Hacky Revolution. Za mě velice povedený nahrávač, lze ho připevnit jak na ledě, tak i na suchu. A je to ideální pro trénink zase stick handlingu v kombinaci se střelbou. Nahrazuje nám vlastně z
spoluhráče, který nám nahrává puky. Takže další tréninkovou pomůckou je Defender. Za mě velmi povedená tréninková pomůcka od Hakishotu. Taky z názvu už plyne, že vlastně nahrazuje bránícího hráče. Jde na něm trénovat spoustu věcí. Jedna z takovou výjimečností je i trénink bully, že díky té nazvedávací hokejce se dá perfektně natrénovat bully, kličky, obcházení. Další výhodou je, že lze využít jak na suchu, tak i na ledě. Má i výborné klouzavé vlastnosti, že se dá vlastně takhle poslat, jak na ledě, tak na suchu. Takže zase nahrazuje i bruslícího hráče. Poslední tréninkovou pomůckou je tento trenažer bruslení od značky Tempish. Skládá se ze dvou částí, ze dvou zarážek na konci pro lepší odraz. Dále jsou k tomu tyto návleky na boty, které vlastně suplují brusle, a klouzavá kluská podložka, kterou je dobré před každým tréninkem důkladně otřít, aby nám to lépe jezdilo. Tento trenažer na bruslení je dobrý zejména na kondici a trénink bruslení na ledě. Každý z nás se chce neustále zlepšovat a posouvat své dovednosti, aby byl co nejlepší na ledě. Doufám, že vám v tom náš výběr pomůže. Sdílejte, lajkujte, odebírejte náš kanál. Čau.